Masarykovo náměstí v Bystřici pod Hostýnem od 6. prosince zdobí krásně osvětlený vánoční strom. Při slavnostním rozsvícení se sešlo mnoho místních, které nalákal pestrý program, ale také tradice této akce, která trvá již 11 let. Speciálně pro tuto příležitost zde bylo postaveno mnoho stánků s občerstvením na zahřátí, ale také vánočním zbožím, od dekorací až po milé drobnosti pro blízké. Návštěvníci si tak zde mohli nejen užít začátek doby adventní v kruhu blízkých a známých, ale také nakoupit různé výrobky pro dekoraci vlastních domovů. Na začátek ke všem přítomným promluvil starosta města, který všechny seznámil s programem a zároveň poděkoval všem, kteří se na této události podíleli. Poté už slovo předal všem přihlížejícím, kteří si společně odpočítali okamžik rozsvěcení. 6, 5, 4, 3, 2, 1, svítí! Za hlasitých ovací se vše podařilo na jedničku. Tento den však nebyl jen o stromečku, ale také o krásném kulturním programu. Ten odstartovali nejmladší majoretky ze souboru Baby Stars, které začínají trénovat již od neuvěřitelných 3 let. Na pódiu je však vystřídali také jejich starší kolegyně, které mají již něco odcvičeno a patří do skupiny Mini Stars. Last night I took a walk in the snow. Couples holding hands, places to go. Seems like everyone but me is in love. Po tanečním vystoupení přijela vzácná návštěva v podobě mikulášské družiny. Tato početná skupina, zvláště z řad čertů, budila u dětí velký respekt. Přesto byly odvážné a na pódiu se dostavili v hojném počtu. Navíc dostali ocenění všichni malí malíři, kteří se zapojili do soutěže Namalujte obrázek tématu, jak Bystřice slavila 650 let. Dalším bodem programu bylo vystoupení dětí ze střediska volného času v Čelín, které se také inspirovaly čertovskou atmosférou a přizpůsobili tomu své vystoupení. Vánoční představení si nachystal soubor Píšťaličky, kde hlavními aktéry byly opět ti nejmenší. Místní základní školy se mohou pochlubit kvalitními pěveckými sbory. Ty k těmto kulturním akcím již neodmyslitelně patří. A vystoupili také pod názvem Bratrství, a to s krásným poselstvím. Advent je příchod nebeských výhod, nejen slev na každý král. Hudební vystoupení si nachystali také malí vrabčáci. Celý kulturní program na pódiu zakončil dechový orchestr, který svým tradičním zpracováním vánočních koled nenechal nikoho na pochybách, že Vánoce už jsou opravdu za dveřmi.
krásnou tečkou za tímto svátečním dnem už byl jen velkolepý ohňostroj s krásným hudebním podkresem. Na všechny tak bez pochyby v tento den dýchla doba blížících se vánočních svátků. Z Bystřice pod Hostýnem Markéta Plačková.